Krásné dobré odpoledne, vítejte u sledování Hrej TV, dneska bude retro, a když se řekne retro, tak je to buď to Tomus, nebo Jarda. Aha. Jo, Generals taky možná. Nebo Jarda, protože víc lidí tady tuším moc nějak ani retro jako pravidelně ji nehrálo. To se všechno změní. To se možná všechno změní, já vůbec nevím, ale i když to říká Jarda, tak to musí být pravda. Ahoj Jardo. Čau. Jak se dneska máš? Dneska to jde. Máš hezkou košili. Dík. Jako teď to myslím bez srandy. Jako. Já vím, jsem, už mě chválí lidi. A já teď musím udělat takový tady odhalení, jo. Podívej, já mám spotky a ty jsou podobné. Prosím tě, já mám taky spotky. Ne, nechci to vidět, dobrý. Ty jsou nejlepší. Má tanga, ty vole. No, ale tygrovaný. Nicméně tedy dneska se vydáme po stopách sportovních her, Jarda už tady má krabičky, půjde o hry z PlayStation 1, z PlayStation 1, a máme tady celou kolekci, tedy NHL, NBA a FIFA, ročník 98. Tak. Byť tyhle ty hry vyšly v roce 97, jak to znáte, že vždycky na konci roku nebo na podzim roku vycházejí tyhle ty ročníky, tak je to ročník, kdy Česko zaplavila vlna hokejové euforie, protože hnedka z kraje roku 98, jak asi je známo, tak česká reprezentace vydřela to, samozřejmě ošklivě, vyhrála olympijské hry v hokeji. A proto se vás ptáme, jestli má být NHL 98 tou první hrou, kterou si chceme dneska zahrát. A nebo jestli to má být FIFA nebo NBA. Byl to i ten rok, kdy jsme nepostoupili na mistrovství světa ve Francii. Ta Road to World Cup, což je podtitul té FIFA, tak ta úplně nevyšla. To ne. Ale taky to byl rok, kdy se Jiří Zídek probojoval do NBA. Aha. Takže za Denver Nuggets, takže i českého zástupce budeme mít. Za nuggetky z Denveru. Budeme mít v tomhletom NBAčku. Hezké. No a samozřejmě na vás, jak už Zdeněk říkal, abyste do chatu, který je na hrej.cz, abyste nám napsali, co máme z těch tří hrát první. Budeme hrát úplně všechny tři, ale vy rozhodnete to pořadí. Takže je to na vás. Už tady objevila párka FIFA. FIFA 98. To je jedno, někdo říká. Jeďte podle abecedy, říká Bůh. Bude i Zaklínač 3, tam někdo říká. A odpověď zní ne. A já na to mám skvělou odpověď, protože tady podrž. Když otevřu FIFA 98, co to je? To je manuál, který je v češtině. Ježiš. A dostal jsem ho k tomu v neslepený formě, bez toho krásného obrázku FIFA 98 World to World Cup napsaný modrým fixem. A myslím, že do dneška je v něm skvělý listovat a je slepený, prosím tě, ty budeš vědět, čím je slepený. Slepený klovatýnou. Ježíš, můžu to sníst a oblízat. Můžeš. Hele, NHL-ko vede, jasně, úplně. Tak jo. Začneme NHL-kem. A druhá bude FIFA. Pak dáme NBA a pak dáme FIFA, aby jsme tím nejlepším jako uzavíli. Jo, takhle, abyste neodešli. No, přesně tak. Tak, přesně tak. Já jsem mluvám, mám takhle v ruce telefon, protože něco řeším. Ale jsem... A máme dva ovladače, mimochodem. Jo. Vím, že já tyhle hry ne, no. Taky ne. Tak, vkládáme disk do obstarožní PS3 verze FAT. Verze Debug FAT. Tak jo. Tak, teď já někdo se tady přemístím malinko. Přemísti se. Ty tady zatím pust nějak. On se dopustí samo. Zopustí samo, ale hlavně bude to hodně křičet? Já nevím, asi ne. To stolik. Bude tam intro, necháme intro. Okay, který je krásný. Já už nás takhle přepnu teda. Už vidíte, nějaký roztažený. No tak je 4:3. A tady je to nějaký roztažený. Spíš neroztažený. Nějaký divoký. Čekej, to zjistíme hnedka. A to je prostě neroztažený asi. To byla možná jenom ta... Ne, je to roztažený, ale to byla jenom ta... Teď jsi to dal na to. Ne, čekej, to je nějaký divný. Ne, ty jsi to dal jako na... Ta vrstva je nad tím. No, to je pořádku. Tak. Dobrý, tak jo. Já jsem totiž řekl lekl, protože tady to je vlastně... My to máme na možnou roztažení, ale vy to vidíte správně. Takovýhle krásný čtverec to je. Někdo mi tady už jako nadává, že to je pirátská kopie FIFA. Není. Má jasně černý pozadí. Má to zvuk. Vítá tam něco, já taky slyším. Tak. Jason Arnott zavírá dvířka. Pozor, teďko bude... Jeremy Roenick střílet, Dominik Hašek to chytil. Hele, tady někdo se ptá, proč zrovna ročník 98? To je jediný, který mám kompletní. Aha, je tam záruba, ptá se host 85. Tady záruba není. Tady není, hele,
Uvědom si, píše se rok 1997, mnoho z vás ještě nebylo ani na světě. Kolik ti bylo, Jardo? Mě bylo 10. Bylo 10. A mě bylo 9. Yeah. A Jirkovi už tehdy bylo 37. Přesně, a Jirka souhlasí. Tak, tady říkají nejlepší intro, ale já bych si dovolil nesouhlasit. Pro mě prostě zůstane nejlepším introem intro z roku 99. Heroes, no. Ale tohle jsem viděl hodněkrát, protože ta hra se mi hodně zasekávala, takže jsem vždycky jako musel resetovat. Tak jsem ji viděl fakt hodněkrát. Tohle je hašek mimochodem, to, co tam leží. Na kolik vítězných setů prý dnes budeme hrát? Já si myslím, že... V každém sportu dvě zápasy. No, a můžeme si to počítat. Nebo vy nám to můžete počítat. Může to vyhrát Jarda, protože já to nemám vůbec nahraný. Jo. Pozor, Martin Brodor dává gol. Je tam. Zase po těch x letech tam zapad. Tak jo. Residentovi Evilovi bylo prej 8, říká. To je skvělé. To je super. Tak. Že já fakt mám něco hrát, jo? A kde je ten druhý hráč? Kam zapluju? Kam odložil. Si ho opneš. Už jsem zpátky. Tak jo, tak logo NHL. Ale já jsem jednička, ty jsi dvojka. No. Už to chápu. EA Sports presents NHL 98. OK. Co si pamatuju, tak český komentář byl ve 2001. Ve 2000 byl. Ve 2000, ale byl ten takový ten jako, a teď předáváme slovo na. Já jsem Petr Vichnar a teď si můžete tady ty amici. Tak, přesně. Daryl Houstonovi to tam předává. A Daryl Ray. Ne, Daryl. Jim Houston a Daryl Ray. Ale já tam nejsem. Jsi tam, ale ty si ovládáš mě. Aha, ovládám sám sebe. Tak já budu hrát za Buffalo. To tam i mimochodem Britové. Buffalo Sabres. Tak to máš. Máš? Tak star. To znám kolik. Ah. Ne, já nechci hrát za Detroit. Půjď. Já to přenastavím. Nezdá se vám ten puk hrozně velký? Jo. Tak kdo si vezme Chicago? Nikdo. Buffalo a Colorado. Welcome to McNichols Sports Arena in Denver, Colorado. Starý McNichols Sports Arena, pak po této sezóně jste přesunul Pepsi Center. Hrozně zvuk. Sorry, je tam Jagr. Co se píše tam? Má vlasy dlouhý. Jo, deku. A mimochodem, v této, to je jedna z posledních přihrávka, střela, lehnutí do střely, nebo když máš puk, tak nějaký jako triček a, můžu, a zrychlení. Ano, to nevím, čoč. A zrychlení kolečkem. Tehdy ještě analogy nebyly, jako v modě. Takže x přihrávka, čtvereček, střela, lehnutí a nebo s pukem? Nebo takový trik prostě. Takový trik a kolečko je hit? Ne, zrychlení. Kolečko je taky hit, když nemáš taky puk. Hit. Otázka na vás, kluci, jak se vám líbí, nelíbí přejmenování týmu v zápase hvězd a nové dresy? Umí nic moc? Nic moc, by se teda ta zelená barva s kombinací červená kůz nejíbila. Ne 20 cucát, jo, mě 20 cucát. Patrick Roa. Roaovi. Přesně, byl to Hašek proti Roaovi. A Dominik Hašek. Tohle jste ale říkal. Reichel. Že jsi černý. The Colorado Avalanche win the faceoff. Winds up, takes the shot. A teraz se vyhnul Žitníkovi, Mario Lemieux, a jede. Lemieux passes at center ice. Žitník gets it. To je hrozně rychlý. No, ale teda tohle je záležitost PS3, že to je až takhle rychlý, jo. To nebylo na starým PS1. Buffalo to moc nejde teďka v NHL, no to nejde, že to nejhorší tým v NHL za poslední milionů let, ty vole. Kluci, dlouho jste o tom na videu nemluvili, jak to... Ne? Možná je důvod, proč jsme o tom dlouho nemluvili. Ne! Ale ano. Já vůbec nevím, co dělám. Čím střílim? Michal Grošek! Čím střílim? Michal Grošek! Čím jsi měl střílet? Švercom. Je určitě. A Michal Grošek a jde. Jak to? Vždyť jsem jenom jel. No, narazil do brankáře. Ježiš. A it's to hooking. Klasický gol 98 backendem po... Jo, ten ukážem za chvíli. Ne, já nechci. Nic neboj, no, nahoru ho neumím, dolů. Ale já vůbec nevím, jak se to mám. Takže čím to nehnu tu? Kolečka. Send this orange! Jo, Jari Kury, pojď mi! Uvolnili jsme se. Asi to nebude, protože hrám v oslavení. Kube Krupp. Oni si dělali, co chtějí. Ne, dobře, Hašan!
Hašek moves it to Shannon. Dave. He passes it across. At center ice. Co jenom křesním? Wilson moves the puck. Teď jsem tam odpadnul, ale nevadí. Pojď Sandis Ozolinč, pojď mi! Mimochodem, Sandis Ozolinč ještě hraje. Jasně. Je mu 42 teda, ale hraje. Tak jako zase, ne, to nebude. Ozolinč, wise up, saved by Hašek. Brian Holzinger. To byla pěkná rána z voje. Patrik Roa. Buffalo se i v oslabení snaží. Shot by Young. Zpátky. Sandis Ozolín. Tyba, to je tak rychlý. A to je opravdu rychlý. Hašek už je zpátky. Dave. O, byl tvrdě atakován na modré čáře. Přiznám se, vyvést kotouč obraného pásma. Ale Wilson. Tady je Dave. Vlevo mu tam někdo najíždí. Vůbec nevím, kdo tam hraje, a to nevadí. Ale teď už opět Ozolín. Hra se přelévá nahoru a dolů. Tuhle video recenzi už jsem někde slyšel. Wilson. Grošek. Grošek mířil do pásma, ale nerozuměl se tady se svým spoluhráčem. Stále Grošek přidává dost nepochopitelným způsobem. Až před branku Dominika Haška, ale puk už je úplně na druhé straně, bude to icing. Nebude to icing. Hráči Buffalo se je to icing. Ne, pozor, bylo to přes zakázané přes všechny čáry icing. Takže ne, to není icing, to je, když bach. Přihraješ přes dvě čáry. Vím, taková ta slavná hláška. Icing přes dvě čáry. Které NHL bylo nejlepší? No tohle. Jirko, já si potřebuji komentátora tady. Odet. LaFontaine! Krásná střela, Patrick Roy. Zcvakl betony a vytěsnil jeho střelu. Šatán! To je Satan. LaFontaine! Ne, ten má špatný záda. Snažil se vystřelit, ale nešlo to. A teď tvrdý hit. Jo, Joe Sakic, ale obrana Buffalo. Sakic! Dělá co může. Satan! Totiž Šatan! Odet! Brian odet, ale je to offside. A dal jsem... Je to offside. Dobře, pardon, já jsem mluvám, že jsem takový jako to... Nejlepší se zvolil. Které NHL bylo nejlepší? Já říkám, pro mě asi 99, 2004 a pak 10. Gusarov, obránce v úniku. No. A houf, buffalovský hokejistu o bytě hákuje o Buffalovští. Buffalovští, co to je? Šmehlík. Matthew Bernaby, rváč Matthew Bernaby od modré čáry vyzkoušel pozornost Patrika Roa. A ten Žitník zachytil ten puk, nepodařilo se mu jej protáhnout. Peka, ty vole, ještě takovýhle hráč. Michal Peca. Ucha, my jsme měli souseda, co se jmenoval Peca. Mu říkal, že je Peka. No. To je něco, hražvé do toho ještě hražvé? Jirko, máš přejít komentovat, tady říkají, ale asi ne. Asi ne, Jirka musí přijít. Jirkovi už je 67, Jirka takže... Jirka já budu méně přijít, pardon. Force bitch. Force bitch, pojď mi! Tam trochu zariskoval, nevadí. Ducha, dojdem k tomu, až dohrajeme tuhle tu třetinu. Že nejde dát gól. Ne, no jednak, že je docela těžký dát gól v tomhle tom, když teda nepoužíváš ten trik, jak tady už někdo ho zmínil, ale je hrozně dobrý na tom, že když tady prostě nekončí zápasy 78 střel pro tenhle tým a 47,4 střel pro druhý tým, jo? Že tady je jako realistický počet střel. Jak si vyhrávám, budu. Jsem se snažil. Satan, Satan! Oh, tady dostal tvrdý, nevybíravý základ od Klema nebo od koho. A bohužel, přišel až do offside. To je špatný. Tak, budete někdy hrát Daisy? Říct, Lukáš, neptejte se nás na hry. Lukáš, který hraje Daisy, nebo hrál Daisy, tak teďka se ponořil do H1Z1, alias H1Z1. A už by byl býval, napsal článek, své dojmy. Jenomže vyšel obří patch do H1Z1, který najednou tu hru úplně povýšil. Ale psal mi, jestli můžu citovat, ty vole, zatím mi to přijde, nebo už teď mi to přijde lepší než Daisy. To krádeš, ale... Počkej. A půjdeš, ale. Jones, Keith Jones, tak to je jasný. Na tu dobrou bránu říká host 857. Tyr, on se jí vztekal takhle, jo. Ty krásko. Pak tam teda sedí už jako furt stejně, jo. Musí se trefit jako do toho, co to hodí? Aha, pozor. Zakrovkou. Jasně. Zadovkou jsem snažil někoho protáhnout. No, tohle to bychom měli vypnout, tyjo. To mě tak... To je první věc, co jsem vždycky, když jsem zapnul NHL-ko, mimochodem pěkný záběr, tak první věc, co jsem vždycky, když jsem zapnul NHL-ko, jsem vypínal ty two-line passes.
Jardo, kolik si nejvíc vyhrál zápas v NHL 98? Jako nejvíc gólů jsem nastřílel? Nějakých 30. Usarov, tady se tady snažím poháčkovat shorthandy trochu. Hašek, Patla Fontaine, stále na Fontaine. Takový Patla. Nechal puk. No a tuhle tu přesilku si asi hráči Buffalo nedají za rámeček, Žitník. Bylo ještě to NHL, ve kterém se, když si nastavil, jako, že hráš 5, 10 nebo 20 minut, tak tam neukazovalo jako reálný čas, že jako ubíhá ti prostě 5 minut. Neubíhá ti 20 minut, ale 5 minutovou rychlost. Chytá brankář automaticky nebo ho ovládáš? Automaticky chytá. A můžeš se na něj, tohle je první díl, ve kterém se na něj můžeš přepnout, ale nedoporučoval bych to. Sylvain Lefebvre. Wilson passes Ward. The Colorado Avalanche, zero, the Sabres, zero. To je retro. Hrozný pravidlo. A myslím, že ten zápas bude hrát vždycky jenom jeden v těch zápasech. Asi jo, asi ho tak vypadá. Jardo, přijde ti to hratelný i v dnešní době? Kdyby to bylo na PS jedničce a tím pádem pomalejší, tak mi to přijde asi hratelnější teda, přímě. To je strašně rychlý. Ale jo, já jsem dokonce nedávno, jsem byl doma a zapnul jsem si to na PS1 a dal se to furt skvěle hrát. Tak kdo se dá prvního vlastňáka, ptá se celou už. Tady skoro, myslím si, že nejdou dát vlastňáky. Nebo jako, jestli jdou, tak se musíš fakt snažit. To hrají ve dvou, už jsem teď přišel. Ano, hrají to ve dvou. Pak nejsem schopný vyhrát Blue. Já se totiž... Jako já hitu asi střelu, to je asi špatně, vej. Jo, tam je to zrychlení vlastně. Až teď mi to došlo. Já furt hraju bez zrychlení. Možná bez toho zrychlení je to jednodušší, člověče. A se tam dostanu, že jo? No je jasný. Díky, Jones, Hašek, Jones. Už je konec třetí. Jardo, jak bys to porovnal? Ježišmarja, a pokládejte normální dotazy. Dying God. No tady je méně zombíků, ale některý hráči už jako nehrajou, takže... Budete hrát něco jiného z roku 98? Ano, budeme hrát ještě NBA a FIFU. No a teď tady budeš dělat tyhle ty objížděcí ty, vej, ty. On to až jako umí chytat, to je blbý. Jinak mi dáš gól nikdy, ty podváděči. No ty snad. Já ho dám za chvilku, nebo je to já tady se naučím budu hrát a uteču. Ježiš. Šatán. Dobře, Haše, Šatán. La Fontaine. Krásná střela, fut, Adam fut, ne, dobrý. Jari Kuri. Finská ten dodává se stavy rozvahu. Já myslel Kari. Richard Šmehlík. Satan. Ta tvrdá rána. Nevybíravý zákrok, stále Satan. Ten půjde. Chlapi, dalo se už v tomto ročníku rozbít sklo hrazení? To nevím, čo. Jo, dalo. Zkuste hrát za brankáře, to já nevím. Ne. Budu hrát FIFU, ano, a NBA taky. Hlavně tahle stará garda už až na výjimky hrála přes 35 let, to bude stále zácnější, to asi jo. Stejná grafika jako dnešní sportovní hry, tak krakene, přestaneme to. Já prostě to bude, Joe Sakic, ujíždí po lajně, to byl ten... teda po lajně. On to až jak umí. Po křídle. Dave, jde do průniku, střela. Dobře, Patrik. Bláho, Patrik, která musel odrazit kotouč až nad plexy. Koukám, že jsme tam zapli desetiminutový jako třetiny. Já myslel obět celou branku a zblízka prostřed brankáře, to byl jeden z bugů. Tak to nedělejme. Nevyhraju prostě. Shannon, ne, to byl Shannon asi. Randy Shannon. Shannon hrál jenom za Detroit. Tak počkej, jak se jmenoval Shannon? Dick Shannon? Daryl Shannon? To ne. Fakt? Ne. Co si pamatuju, jak jsem v této hře nedokázal nikdy nikoho obehrát. Vždycky jen sebrat rychlo puk a rychle na branku. No myslím, že tak to hrát. Abo se používám ty díky. Jako myslím jako díks. Triky. A to zrychlení mi furt nejde do krve, jak je to úplně nějaký divný tlačítko. Ne mačkat, držet. Jo, aha, my furt hrajem. Ježíš. Šandíš. Šandíš oželí. No. Kamenský. To oželím, no. Jo, Valerii, pojď mi, Forsberg. Forsberg je. Peter Forsberg je.
Dejte už gól, nejte, že jste tak vyrovnaní. Já fakt nejsem schopný na gól. Právě jste nějakou fanoušku rozbili hlavu, asi jo. Takhle i má vypadat hokej a ne to, co předvádíte dneska, říká Fremen. Fremen, já si myslím, že ten hokej jako dobře, hlídneme od té 15, která se nám na Lízinu jako nepovedla, a nějaký to solidní zábava. Jako. Chybí tady nějaký arkádový hokej, ve kterém by proti sebe hráli kočky a psy, si myslím. A fotbal, tak kočka má psy. A paska. Peka! A tohle je prostě souboj brankářů. Nejlepší dva brankáři své generace. Patrick Roy. Two line pass. Co ty vačky, možná Dominik to už bylo řečeno, jsou tam nějaký? Jsou tam. Fakt? A jak, jak se provedou? Oni si zapínají všechno automaticky, že jako když na sebe narazí dva hráči, co jsou jako agresiv, tak se prostě jako začne rvát. Ale vypadá to dost divně, takže já bych se jako, bych potom netesknil. Jak se vyhrává tohle? Musíš být nejdřív nakloněný k tomu, Bully. Aha, nakloněnej, no to jsem nevěděl, že jo. Říkáš tady takový věci, který... Dobře, Patrick. St. Patrick. Jak je na tom NHL 15 na PS4? Stále je ta hra nekompletní, nebo ty různé mody dodali v rámci nějakých pečů? No, jako něco dodali, ale není to úplně všechno oproti tý... to, co dodali, tak mi přijde, to ještě zhoršilo. Jak se nakloním? X jsem zase. Máš než jednou X a pak po druhý jako vyhrává. Jak to, že to chytil, ty bláho? Protože to je Roa. To je Patrick. Patrick Roa. Jsi mi lhal? On si lehá kým? Druhánkem? Ne. Jo? Brian Holziger, ne. Ještě. Není to možný. Tím. Štefan. To je ten slavný ten, ne? Kytarista, Brian, ne? Ty vole! Yell, flicks it. Clem misses the pass. Ray passes to the blue line. Yell dumps the puck in. That's icing against the. Pro něj skončí 0 pro Jardu. Jardo udělá nějakou jágrovinu a už dej krucinál gol. Já bych hrozně rád. Hokej je hra králu, žádné nagelované primarony jako ve fotbale. Ve fotbale. Viděl jsem, jak včera záběry z nějakého sledge hokeje a měl jsem slzy v očích. Tak hokej nebo sledge hokej? Já jsem to nebyl schopný dočíst, ale myslím, že tam bylo obojí. Satan! To vykličkoval. Ještě šatán. La Fontaine. Uklidníme situaci. Jo. Jo. Vyváží. Jo, sekik vyváží. Jo, jo, jo. A dá gol. Teď dá gol. Skoro jsem tam dovez. A nevadí. Penalty. Zdeňku, nevadí ti, že máš pod hráči slavistickou hvězdu? To není slavistická zase hvězda. Ten Keat. Je komunistická. Nějak averzi na fotbal nemám. Fotbal manager je jedna z... Jaký díl NHL byste doporučil na PC? 2004. Protože má vůbec cenu hrát hokej na PC. Bol by i anglický komentář. Bol iba anglický komentář. Bol. Tak a teďka konečně vyhrál Bol a dívám se, ty. Šatán. La Fontaine. Odet, Brian Odet, ještě La Fontaine, objíždí bránu. Teď kdybys vystřelil znova, tak už je gol. Žitník, zachytil na modré. Se pak rozlíží se. Sedu. Odet. Odet. Hráči Buffalo to zkouší, čím dál, tím častěji. Hodíme. Uklidníme hru, vystřídáme. La Fontaine. Neměl komu přihrát, protože jeho spoluhráč byl atakován. Při vjezdu do útočné třetiny, ale bude to icing. Nastavili jste brankáři na 100%. Asi jo. Pánové, jak vzpomínáte na Martina Brodora? Dneska skončilo. Dneska skončilo. A jo, vlastně. Když on jsem lehl, aniž bych zmáčkl trůhelník. No to on si lehá automaticky, ale jako když Brian chceš, Holziger. Si lehnu. Odet! Roa opět ho vyčapal. Sakik. Sakik. Tak to bude další icing. Nebude to. Ne, není. Jak to? No počkal tam. On občas čekal. Hráči nebyli schopni. Teď byla jágrovina. Zastavit Sakika. Ale jde z boku to nepovědět. Kusarov. On skočil. On vyskočil na tom ledě. Myslím si. On skočil z té strašné lopce. Ne, on jako přeskočil toho hráče. No. Tam nikdo není. Teď to ještě jezdíte. To je ten souboj. Jo. Jak to? Jak to mám dělat? Dej mu do držky, dej mu do držky. Pořádně, Jonesy. Jsi Shannon, vole. No ale jako Jonesy, jako aby lehnul, jak se mám bránit, co mám dělat, já vůbec nevím, všechno mačká, nic to nedělá. Jsem mrtvý. Nejlepší souboje.
Na poslední NHL a na PC 2008 je nejlepší, že když jste s golmanem a pukem za brankou, tak automaticky dostane 2 minuty za zdržování. Tady je to ještě OK, koukám. Brankáři jsou nepůstřelní. Zdenku do toho, jaký díl byste doporučili, který NHL nehrál? To je nejnovější. Ne, to ne, 2014. Budete vysílat tu betu Halo 5? Která už není? Ta už není a myslím, nakonec tam myslím, ani nebylo možné to vysílat. Jsou tam nějaké zranění? Jsou. Tomu u nás samozřejmě stále jako autor vystupuje, ale teďka prostě neměl jako část extra. Myslím si, že ho uvidíme u streamu Svatička. U streamu Grey Goose. Heroes si budeme dělat příští týden. Peter Forsberg! Yeah. Kdo mi nalezl Pexeso? Zdeněk Prince. Koukej na ten reply. Ty bláho, ten reply. Jak se vyhnul a ping ho tam a Hašek se jenom ohlí. Počkej. Hele, tak já teďka asi tě, dá se to nějak ve hře, jako že bys no, to dohrál sám. Jako... Můžeme to udělat. Protože já tady jsem na něco čekal a musím... Tak to dej doprostřed. Musím teď právě někam jít, ale já se... Jo. Ale já se vrátím, asi mnou přijde zákon, ale vrátím se. Tak já jedu. Jirko, nechceš si sednout zatím vedle mě? Nechce. Tak já to zkusím to odkomentovat sám. No pozor, máme tady vyleváženého hosta. Jsem tady, co mám dělat? Je to hokej a... Hraje se na 3 branky. Hráči mají v ruce divné klacky, jsou to zřejmě hokejky. A těmi klacky honí po bílé ploše, která zřejmě má být ledem, jakýsi záhadný lívanec, bude to zřejmě puk. Připomíná mi tu reklamu na Celascon, kdy za našeho mládí tohle nebylo a teď je něčeho až příliš. Tak jak se ti daří? Hraje proti sobě Buffalo a Colorado, co bychom si potom mohli říct, no jsou to takový dvě místa. Promiň! Vlastně ani to ne. Já si nezahru, já. Chceš si zahrát? Jo. Řešíme. Děkuji. Vysvětli mi ovládání, kdo to je dobrý. Přihrávka? Ano. Střela? Ano. Držíš zrychlení? Ano. Leháš si do střel. A bodyček? Když nemám střel? Taky. Takže to je zrychlení nebo bodyček? Ne. Fakt? No tak já to přijdu. Mám červený. Jo. Jo. Winds up, glove save by Hašek, he passes it! No, už jsem tady, jo, a teď se zrychlu, už tady se střela, jo. Aha, offside. Co je to offside? Jakože nedostaneš na konci to auto prostě. Tak. Pojďme. Nevyhrál jsem hazard. No zase, no. Wins the draw cleanly. Ale to mi se nezdá, že ještě s ním koločkem je bodyček. No, musíš nemít puk, abys mohl bodyčekovat. Fakt jo, mě ne, ježiš puk. Já mu fakt nebodyčekuješ. Mačkej všechno, já to taky nevím, jak se to dělá. Plnej Mortal Kombat tohleto. Mortal Kombat spíš. No, a jsme takový zaseklí v sobě. Neuděláš. Ježišmarja. No tak. You're going down. Na první souboj to nebude tak špatný. Ježiš, a ten je smutný, já za to dneska jsem. To je jako takový ten... Lachtan, takový. Lachtan smutný. No, dejte mi míček. Možná chce jako kybl nějakých jako... Jo, s nějaký sledě, že mu tam hodí. Na tu, je to led, že jo. Lidi jsou okolo, takže to je jako vodní show vlastně. Už je tam dlouho ta vodní show, takže proto to znamená. Ježiš, tam je nabito, tam jsou 4 dohromady. Už jsme, tak jako, nabito, že už jsme se poprali právě. Mimochodem jako za plexiskom teďko pohled. Hodně hustý. Zatím letím. A že mě to ten bodyček dělá? A jsem ti zranil nejlepšího obránce. Tak takhle vypadá zranění FNHL 98. Chudák Alexej Žitník. A přežije to? Ne, mrtvej. Na místě. Na místě. Prostě. Počkej, nedělej nic, já si chci zkusit, jestli mi funguje ve stavu. To je zahrádka. Ale jo, máš to funguje. Jo, funguje to, super. To se ti jenom zdá. Já si nastavím strategii, jo. Takže funel a box plus 1, to jsem hrál vždycky. To jsem nic.
wins the draw. Tak musíš jako počítat s tím, že já jsem to hrál opravdu jako od toho roku 98 do roku 2003. Ježiš, Marie, a zase stane. Je to takový rychlejší, viď? Je to. Než ty tahový strategie, než jsi zvyklý. Tak Advance Wars to nejsou. Pojď mi, Sakiku. Nejlepší na této hře je, že když, máš puk a narazíš jako sám sebe do mantinelu, tak prostě o ně přijdeš. A to je nejlepší nebo nejlepší? No nejlepší. Jo, dobrý. Tak, A je to offside. Jirko, máš zahlásit, prej. Hlášení místního rozhlasu. Gong oznámí. Já, čekaj, já jsem nemusel ani smačkat. Jenom odjel prostě. Na mě to bylo trapný. Ježišmarja, taková netrapná. To se offside. Offside vypínám. Já bych si offside vypnul. Můžem vypnout. Ne, v tak ne, no. To je zase, já cítím, že když se tak nabíjí, že by to byla ještě jako nebezpečná zbraň, tak já asi nebudu jít dělat, protože to nemá smysl. Ten Hašek je fakt hrozně dobrý. Dobře. No ale prohráváš 1-0. Aha. To byla přihrávka přes dvě, no. To bylo mimochodem pravidlo, které už bylo zrušené, protože sralo úplně všechny, včetně nás. Já jsem jim to jako napsal, oni to zrušili. Tak to je taková usnadňovačka, ne, když to pravidlo už neplatí. Jaké? No, ale to v roce 98 ještě platilo. No, to by se mi právě líbilo, já chci, aby platil dál. Jako nejen v týhle třeba. Všude, v životě prostě. Jod! Ne! Nesmíš! Počkej, René Corbett, ten si ho zaslouží, tě. Ten už skončil s kariérou. Yes! Stefane, no tak! Snažte se! Ježiš, dej ten golas! Stefan, ty dobře! Já si vidím jenom udělat radost, tam si jako se cítím, jako, že to mě fakt výkon. Já to až tak neprožívám. Jsi to posral, jak jsi to tam vyhodil. No jo, mě furt. Mimo. Tví hráči stejně vypadá jako z Rudy, zatím jsem víc pěkný. Super stejný. Já jdu na krásu. Na krásu, jak 10 minut. Já chci taky zkoušet, tak je to dáko. Tak dej. Tak zahradu. Ty tam máš víc prostě těch hráčů, ty vole. 6 hráčů v poli, vole, já to chci jako prostě nějak reklamovat u někoho. Ty vole. Ne. Sor, otočka. Ano, otočka. Proč jsem nevystřelil? Ty jsi se sobě přihrál. Ne! Colorado takes possession. Ten mi se ti líbil, Kamensky, ten taky vypadá mladší. Tak fajn. Nebude mě něco číst tady jako to? Něco z toho chatu? Ne. Jaký chat? My tady jdeme prostě na logo. Co by se mě zdají vrátit? Proč si hlavně nemáš sundávat dávat triko? Ty nemáš triko, takže to je v pohodě. Grošek pořád napřažen na střelu. Yeah. Dal gol. Neplatí to. A co bylo za penalt? Ježíš zase. Ale jaký je fešák, viď? No, borec. Zrovna on. Uvekřu. Penalty jdu ven, to je špatný. A já jsem zraze rozhodčího. To se neplatí, no. Nehraje na stražení rozhodčího. Byly tam nějaký interference, jak tak koukám. Je, ten je rozčílený, jde tak rozčílený, že to propad až do tý plácky, který
která představuje diváky. Už měl jako, nebo ty ne, ale měl si jako dvě výhody, prostě měl si dvě přesilovky a neproměnil ani jednu, co teď? Ne. Teď si vyhrál bůli. Jo! Tak to jsem nafrčil ovšem. Teď jsem chtěl udělat fikanou přihrávku, ale což mi nebylo přáno. Jo, jako... pojď, pojď šéfe, dělej, fukni ho tam! Čekej, Silván. Pamatuješ se na ten slovenský seriál Silvánovci? Pamatuju si nic. Jeď ho tam! Ne, vole! Ne, Patrik! Šupni ho tam! Patrik, ne. Ano, a tohle to prostě, když dva dospělí lidi hrajou NHL, tak tohle se stává. Prostě Patrik, ráááá! Fermere, nevím, že si u dalších NHL z PC-čka, z PS1, jestli to je taky rychlý na PS3, fakt nevím, nemám doma. A no tak, si zasloužím dát gól. Já si zasloužím dát gól, protože já jsem ještě to ani nedal, já to ani nevím, jak to vypadá. Chceš tip? No, dobře. Když pojedeš takhle, mm-hmm. A odsud vystřelíš, okay. Tak je to instagol. Tak bez přihrádky, no má to tam. Jo. Tak já to tak zkouším. Jako one timer, nebo to má být prostě? Ne, jenom prostě pink prostě. A je tam. Tak já to zkusím, tak. Když jinak nedáš. Pobořím a pozdě. Když nahoře svítí offside, taky má jako varování. A když jo, dosvítí, jo. Tak seš v háji. A to já nemám čas se dívat na a tak já to samozřejmě prostě nevím. Prostě, dej gol. No, tak to mě tady bude ponižovat, že to nezvládnu ani sám, že jo? Oni jsou moc dobrý, prostě. Nejsou. Vám stačí tady ve země. Jde. Ne, promiň, já jsem tě vlastně chtěl nechat dát gol, tak ne. Já byl už vím, že skoro 40 tady hrajeme hokej. 3-0. 2-0. Tak já myslím, že často ukončit a přesunout se na jinou hru. Určitě to byl ne. Jo, tak, podíváme se asi na ten chat, já se omlouvám všem. Tři hvězdy, jo. Patrick Roy, Peter Forsberg. Načti se fotko. Teď. Stephen Yale. Tak teď. Tak. Ne, fakt se omlouvám, že to, já jsem potřeba to vyřešit. Tak. 2-0. 65 střel. Tak, my se přepnáme tady do studia, teď nám Jarda nachystá další pařbu. Hele, nejsi v záběru. Posuň se do záběru, ať tam lidi vidějí tvůj obličej. Tak co na to říkáte na NHL 98? Hráli jste ho, pamatujete si to, hráli jste to na PCčku, hráli jste to na konzoli, řekněte, naše dojmy. Teda ne naše, vaše dojmy. Jsem úplně zmatený, je rozlítaný. Tak. Se to pouští, takže se přepneme zpátky. Starý krásný duhový logo PlayStationu. Teďka tam se změnilo rozlišení, toho jste si vůbec nevšiml. Jirka tomu prý dodal novou dimenzi, říká jste vás. Myslím, že úplnou. Dal palec nahoru, Jirka. Já myslím, že bychom to mohli roztáhnout. Myslíš? To bude právě ošklivě, ne? Tak jako můžeme, no, ale tak jako spíš bych nechal ty lidi jako skoro až hlasovat, jako když je to vždycky proti tomu takhle, když se to roztahuje. Necháme zase intro. Tak jo, je hraný. Je hraný. Vůbec jsou hraný intra. Dobrý. Všech těchto těch tří. Tak a lidi tady říkají, že hráli NHL 98 na konzoli s bratrancem na PSku, u bráchy v kanclu na PCčku, že první hokej byl až 99, někdo říkal jo. Já si vezmu Chicago Bulls a za ně hraje hráč, který se jmenuje Player a má číslo 23, tak pokud to nevíte, tak ten má svůj vlastní kolekci bod. Takový jako Jordánky. Já myslel, jako, že se jmenuje, jako, že tam nějaká chyba, že se jmenuje, jako, že má na zádech samého Player. Oni neměli právo na Michaela Jordana, tak mu dali Player. Je takhle, aha. Přišel jsem až teď, ale chci se optat, kdo je váš nejoblíbenější komentátor NHL. Ptá se host 582. Asi Doc.
Já vždycky, když slyším Jima Houstona, tak si vzpomenu na ty doby, kdy on komentoval NHL, což bylo to hrozně divný. A on používá úplně ty stejné věci, které používal v tom stejná komentáře. Stejná intonace, to je vlastně pravda. Já jsem teďka strašně rád, že už jako skončila ta pauza u All-Staru a že jsem noci na co koukám. Mohli by udělat remastery těchto her, ale ti dělají každý rok. Kubí Briant. Porovnávajte 2K hokej s NHL. Hele, já jsem 2K hokej nikdy moc extra nehrál, jenom nějak třeba kolem roku 2007-2008 na Xboxu, jenom jsem jako zkusil, to bylo v redakci a jsem si vyzkoušel, nikdy jsem teda NHL 2K hokej nehrál. Tohle to, co bylo na konci toho intra, ta technologie Virtual Stadium, tak to je jakoby novinka ještě tehdy, že oni v ročníku 96 v NHL i ve FIFA udělali takovou jako věc, že předtím ty ročníky byly 2D a v tom 96. to bylo první 3D. Dáme jenom na 2 minuty exhibici. Jak se hovára? To už ani já nevím. Okay, tak za co chceš hrát? Já chci hrát za... Přemýšlím... Já budu hrát za... San Antonio. Tak San Antonio Spurs, já jsem mu ty Chicago Bulls. Doprava, doleva. Z jakého roku ta hra je? Z roku 97, tedy ročník 98, jak to vždycky bývá. Bych dopověděl, to Virtual Stadium, to je technologie, kterou oni vyvinuli speciálně pro tyhle ty sportovní hry. A holedbali se tím, že ten první ročník, ta 96, je možný zabírat až 16 kamerama statickýma. Ne pohyblivýma, a statickýma kamerama. A jediná ta pohyblivá kamera byla takový to nahoru dolů, jak jezdí. Jo. Ale ty opakované záznamy a takhle, že mohli zabírat až ze 16 kamer. Prostě. Tady už to vylepšili, tady už je plně 3D ten objekt toho stadionu. Mm. Vidíš 89 player. Oni i ty hráči jsou udělaný v grafice toho, že tam nejsou fotky, to je hustý. Tady se mi ptá, jestli se chystáme na MS v hokeji. Chystáš se na MS v hokeji? Já uvidím zápas Česko, Kanada a Švédsko, Lotyšsko. Hmm? Nebo kecám, opačně, ne. Čím se to ovládá? Xem přihrávají zase a kolečkem střílíš. A čím beru kotouč? To nevím. Čím se střílím? Kolečkem. Zbavě NBA je asi hra, která budala nejmíň zubů času. Jak FIFA, tak NHL, na ní se dneska dá koukat. Něco tohle mi přijde jako takový. Čím bráním? Ale bavila mě možná ne nejvíc, ale překvapivě hodně. Na to jsem tehdy nevěděl o NBA, kromě toho, že tam hraje. Já jsem vlastně veškeré moje znalosti o NBA pocházely z filmu Space Jam. Tak to nebyl moc velký. Právě. Ježišmarja, kde jsi tam vzal Pippen? Skotý Pippin. Pěkná smeč, hochu. Slam dunk. To byl pěkný. Bude opakovaný záznam. Bylo i tenis 98, se někdo ptá? Ne, od EA. Oni měli nějakou svoji tenisovou řadu, Golden Slam Tennis, nebo tak nějak. Ale nebylo to jako ofiko. Dokonce chtěli mít i v roce 2000, měli mít jakoby řadu, že hry, ve kterých jezdíš na sněžných skútrech, už jsme tady hráli, ten Sledstorm. A to mělo být jako sněžné skútris 2000 prostě. Nakonec to nevyšlo. Ale měli Tiger Woods, to byla další hra z tý. A bude... NASCAR měli ještě. Jo, jasně. Tady se doptá, jestli hráš i nějaký jiný sportovní hry. Ty kráso, pěkná trojčička. Jestli hráš nějaký jiný sportovní hry, které třeba u nás tolik nevychází, nebo nejsou tak... Madena hraju, což je taky vlastně hra, kterou tehdy oni měli. Ale... Přemýšlím, NBA 2K, tak to je taková jako série, známá. Když máš dobrýho hráče, tak on to udělá automaticky, nemusíš vůbec nic jako dělat, jenom máš školečko. Že máš hraju s jedním z nejhorších týmů NBA. Jako. Ne, tam byl David Robinson a Tim Duncan. Škoda. Mám brát, jak mám blokovat ty bláho, to já vůbec... Když se podíváte okolo na ty diváky a tak podobně, tak jsou fakt lepší než v tom hokeji. jsou lepší, ale jako všimnete si, že nemají nějak moc extra detailů. A to byly věci, na které se oni zaměřovali v těch dalších ročnících, jako třeba finál NBA 2000, tak ty diváci už jsou fakt jako pěkný. To je úplně volovský. Čtvrtcem bereš míč, tak jsem to zjistil. Ale já ani jako, že se nestihnu před něj postavit, nějak sformovat, tyjo. Elliot to Johnson. What's up the tray?
Prostě, jako, že já než ho otočím, když běží k tomu, ke koši, dobře, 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 první konečně, první, to byl takový zákrok obrany. A R1 je běh. To je špatný. To je Jordan. Museli ho udělat, aby vůbec nepřipomínal Jordana, takže má jinou váhu, má jinou výšku, samozřejmě jinak vypadá. Má jiný číslo na dresu. A jak se jmenuje? Jmenuje se Player Player. Hele, koukej už na toho chatu, já taky nestíhám všechno číst. Já říkám zajímavosti. No tak koukej na toho chatu, já taky nestíhám všechno číst. Baseball 91 taky, 98 taky byl. Nebyl od EA, ten byl od, tuším, Sierry. Sierra měla tehdy práva na baseball, na tu MLB. That's the end of one. Čtvrtky. Mohli se 15, nic moc teda, no. It's about time for the start of the second quarter. Inbound pass to Johnson. Ale teda mě vždycky bavily jenom tyhle ty základní tři sporty, ty největší pod vozovkách. Tehdy jsem nevěděl, jak velký americký fotbal, on tehdy nebyl až zas tak velký. Letěl, má s duchem. Vítající muž. Inbound pass to Johnson. Hustý, co jsem to objevil. Del Negro to Elliot. Dobře, a furt ty tři body mě tam zacházej, já ti potřebuji prostě vzít jeden tvůj útok už, klucina. Čím drikuješ? Jedno, čím drikuješ? Blokuj ho! Ne, prostě. Já jsem blbej, já jsem si splet čtvrtě škoda. Ale máš pořád hraješ. Ježíš, jak to, lid byl venku. No, tady úplně se na to tak zas tak ne. Aha, tak promiň. Hráváš 2K basketbal, hele, zkoušel jsem samozřejmě, vždycky jsem u toho chvilku vydržel, ale já jak jakoby nemám úplně vztah k tomu basketu, tak mě to nikdy jako nechytlo na dostatečně dlouhou dobu, ale jako samozřejmě vnímám a chápu, proč je ta hra právě označovaná za jako nejlepší basketbal rozhodně, ale jednu z nejlepších sportovních her, které vycházejí vůbec. Jako. Mě to hrozně baví ten basket, já teďko hraju 15, je to dobré. Co jsi to provedl? To je, máme asi vyplý fauly, nevím. Ale jako když běžíš a narazíš do někoho, tak ho odstrčíš a on letí úplně kam do háje. Já potřebuji, ale... Dobře, dobře, a teď máme šanci konečně zaskorovat možná. Ne, tak ne. Tak ty vole, já ti zase seberu balón. A takhle se nechám takhle podělat. A je to. A tady mimochodem, když házíš trojky, tak musíš jako pustit to tlačítko ve chvíli, kdy on se nachází na vrcholu toho skoku. Jako v reálném basketu. Jardo nebo Zdeňku, budete koukat někdo na Super Bowl v Arizoně? A jestli jo, jo. Komu to přejete? Budu koukat. Čověče, já asi ne. My jsme měli domluvený s jedním kamarádem, že budeme koukat jako v noci a že si koupíme Doritos a Mountain Dew a podobně a uděláme si to stylově americký. Aha. Ale pak jsme zjistili, že on si nevzal dovolenou, takže ne. Takže Machtunga zdravý. Machtung to nebyl. Ne, byl to Dalibor. Aha. Ale já fandím Seahawks. Okay. A on fandí samozřejmě Patriotům. Ty jsem to chtěl říct, já bych fandil Patriotům určitě. Inbound pass to Johnson. From the left side to Duncan. From the right side to Robinson. Makes the windmill. Kličká. Ale zacházej mi tam ty čtyři body. Inbound pass to Harper. Fakt jako, jak se dá v basketu bránit pořádně, když vám takhle uteče prostě na dva kroky, na dvě bouchnutí míče a už je u vaší... No tak, tohle je jiný případ než v tom NBA 2K, třeba tam se jako vždycky sformujou vzadu. Není to, že... Pěkný. Není to, že bys jako hnedka po tom koši rozehrával. Tady se musí vždycky jako v tom 2K vždycky ten tým jako jde na svoji polovinu, tam se nějak sformuje a je to mnohem jednodušší na bránění. Zatímco tady prostě pic a už jedu do útoku, jo. A ani neodběhli úplně všichni hráči. Jako v realitě taky takhle není. A prostě jako čekám, kdyby se ti podaří někdy jako neskorovat. Jinak se vůbec nesnaží o trojky. No nesnažím, protože chci být bezpečně aspoň střílet ty dvojky, ale asi bych měl začít. No. No vidíš, jenom jsi to řekl a už tam jedna padla. Ty vado, co tady mě zkoušíš? Co Bulls, no. Hmm.
to bylo? Konec čtvrtiny. Já už to vidím. Tak, poločas. That's the end of quarter number two. As the first... Here are three players. Můžeme se podívat na Half-Life Show. Určitě. To je, každý tým má svoji tady video. A je to samozřejmě představení těch mažoretek. Jasně. No, mažoretek. No, jako, nevím, jak jinak to. Cheerleaderek. Já jde lepší 2K nebo Life, nejnovější ročník? 2K. Vodost. Jakože hodně vodost. Říká já, jdeme. Ne, jakože to se shodla hráčská obec. Zrovna čítá, jo. To je divný. A když stačil poločas na MFFu? Víš, jakože čas pádí, jako už je už 4 na 6 aspoň. Nechceš? Ne, není, je za 10-5. Fakt? Aha, tak to je dobrý. Tak já nevím ještě. Já se to zkusím dotáhnout. Pass to Johnson. Já bych se chtěl naučit. Jo, dobře, Robinson, ještě to stihl. Elliot, to Del Negro. He squares up for the jumper. All net. Dobré, počíkaj. Škoda, škoda. Jak je to možný? No. Já se za dva, stejně jsem to nedal. Ještě pojď, aspoň za dva. Oh, dobře, furt je to o tři. O tři. Jsou dobré roztleskávačky, ty. Mažoretko. Co se říkalo za nás? Jirka určitě bude vědět. 59 letý. Ne, 59. Najednou. F, pitli. Pojď, player. Player. To je hráč. Jak je to možný, cože to je už o tolik, jo? Ty vím, co uniká, dáš nějaký dva. Dva body vždycky. Ty vado, jak jsi to udělal? No a teď to v pytli, jo. Zastavte ho! Zastav ho! Dennis Rodman, velký kámoš Kim Jong-una. On si stejně plete, on si myslí, že je v Jižní Koreji a že to je Psy. Hop, hop. No jak to je v pytli, ty vado. Ale já fakt nevím ani jak přepínat ty hra. To nejde. Já už si neumím bránit, to je, to jsem špatný, trojky nedávám. A je tam. Vždycky se snažím tak hezky jako přihrávat a jako timeout. Nemůžu, když pod nima bliká, tak jsou jako vyčerpaný. A čtvrtou čtvrtinu asi tam přijde druhý line-up. Nemůžu střídat já. Můžeš. Ale většinou to je lepší to nechat na počítači. Aha, dobře. Duncan makes the reverse jam. Inbound pass to Rodman. He squares up for the shot. Inbound pass to Johnson. Duncan hits the fadeaway jumper. Longley put the block. Robinson got that one to fall. Inbound pass to Harper. Rodman puts up the jumper. In and out. Fuck, to jsem vůbec nechtěl udělat, že jo? Já jsem se chtěl přihrát. Mohl jsem zase o kousíček stáhnout, ale to je pomoc. We've reached the end of 3. 37-46. After 3, the ready now for the start of the final quarter. Inbound pass to Harper. Elliot grabs it. To snap nene. To the left side. Heading to the one-handed jam. Prejde se rozhodčí. Já si nejsem jistý, ale udělali jsme už tolik jako prohřešků, že asi jsou vyplý. Spíš jako kde jsou, jako tady nejsou. To bylo returnout. Je snímku za vteřinu počet. To je, že mi takhle vyklidějí to pole. Inbound pass to Elliot.
goes in for the jam. Ty Butterfinger, vidím reklamu na Butterfinger tam. Ty bláho, to snad ne, to už v té době bylo? Asi jo, vej. Jako bych se asi ptal, jestli byly opávě, ty bláho. Inbound pass to Harper. Brýl, aspoň něco. Teď jsem to stáhnul na kousek. Mají ty ruce nehybný, to je roztomilý. Inbound pass to Harper. Number 89 puts up the J. Tapletka. Robinson gets the pass. To snad ne, ne. Number 33 makes a great steal. Jako mi to připomíná takový ty NBA Jam a podobně. Ještě by tam mohly být hořící koše. Inbound pass to Johnson. Robinson with the shot. One to go in the fourth quarter. Ty vole. Pippen with the dunk. Let's check that dunk out on 360. Pink. Inbound pass to Elliott. To Duncan. He goes up with a jumper. There it is. Inbound pass to Harper. Longley goes up for the lay-in. Inbound pass to Elliott. To bylo zajímavé. Rodman makes the block. Elliott receives the ball. Rebound made by Robinson. Nothing but net. Inbound pass to Harper. Robinson makes the steal. Del Negro makes the lay-in. 7 bodů ještě potřebuju, to asi neudělám. Inbound pass to Harper. Nemůžu. Konec zápasu. To Harper. He puts up the shot. No good. Hold down by Rodman. Jaký tohle možný, co je jenom přepnutej? Nic, no, dobře, tak prostě dáme fotbal. Vyhrál jsme, gratuluju. Tak dojedem. Inbound pass to Johnson. Jasný, že to dojede. Del Negro to Duncan. Co měl asi zdržovat. With the jumper. He puts it off the window. Inbound pass to Harper. Ne. Pojď ještě, pojď pro ten balón. Pojď, 4 sekundy, pojď. Cože? Jak to? Ty bláho, skoro jsi to dál z vlastního toho, z vlastního obranýho něčeho. Tak ženský skóre teda, ale nevadí. No, dobrý. Myslím, že ještě pár hero bych ti dal. Luklo, to je ten nepravd. Tak, já to zase vrátím zpátky tady do studia, abys nám mohli dát ještě tu fifu v rychlosti. No, potřeboval bych ještě chvíli, člověče. Ale myslím si, že už teď toto bránění už to skoro šlo. Tak vyndej ten. Jo. Vyndej briket. Tak. Ale tam FIFU. Trošku překvapuje, že ty CDčka pořád jako jdou. Jo, proč by nešli? No, takže byly takový prognózy, že CDčka z roku X ti nepůjdou v roce Y a tak. Tak, poslední hra. Teďku budete někdy natáčet Far Cry 4, už jsme točili Far Cry 4. Tak já se opět přepnu, bude tam nějaký intříčko, jasně, bude. Ale bude tam písnička a nevím jestli, a bude tam jako licencovaná písnička, takže nevím jestli. Taky vypnem. My máme strach, my máme rádi náš kanál. Takže teďka jsem vypnul zvuk, takže to nemusíte hlásit. Ale pod tím bude jako zvuky ze stadionu, tak nevím, jestli by to nemohlo přece jenom jako jít. Máme to. Tak zapni to teďko a pak to vypneme, já ti řeknu kdy. Tak dobře. Aby věděli, co to je za písničku, protože ona je hodně známá. Ještě ne. Nechci slyšet, Jablko. Ještě ne. Nechci slyšet. To bohužel musíme vypnout. Absolutely brilliant finishing there. Tady se někdo ptá úplně takový nějaký takový jako věci úplně, které nesouvisejí se streamem, tak to si nechte třeba do diskuzí někam na hry a podobně. Prej mám teďka vyhrát. A zde někdo moc souluje, říká Lahva. To je fakt. To je pravda. Hele, to je Olympia Stadion. Tam jsou průlet všema štádionama. To bude nějaký v Británii, to je EA Sports Stadion, to je Westfalen.
Ne, to byl olympijský stadion v Mnichově, já jsem úplně debil. To je Olympiastadion in München. A tam to byl ten kulatý Olympiastadion in Berlin. Byla Sydney, pěkný. Uděláme takovou specialitku. Ano. Zahrajeme dva zápasy. Ne, to nestihneme. A pozor, já ti řeknu proč. Zahrajeme dva zápasy, protože ten první bude rychleji jako prase. Jak to? Už to můžu pustit? Můžeš. Bude rychle jako prase, protože už to někdo jako říkal, myslím, že i v chatu, a rozhodně to někdo říkal v diskuzi pod tím streamem, no. Jestli zahrajeme indoor zápas. No jasně, to musíme. To je vlastně poprvé, co to tam bylo, viď? Po druhý. A pak se zase nějak jako neujalo se to. Tak já budu hrát za... Jsou tam i Čechy, no to je jasná volba, kde jsou? Tam bylo i Slovensko, což tady je všechno. Taky vlastně nebývalo, že jo, docela. No, jsem zapomněl, jak se tady připíná. Takhle. Já chci Zidana, někdo říká. Tak jsem Francii. Československo, no jasně. Tak pojď mi. Jdem v ráně Koubal, nebo? A jdem v Německu teda. A ty jsi říkal, že má indoor? No, teď jo. To je jako takhle indoor, jako na... No jasně, jako u vás Suchopárek, Látal Nedvěd Novotný. Pavel Novotný. To je Jiří Novotný. Pavel, CF. A jo, CF, no jo. No jo, vlastně. Tyjo, Suchopárek a Látal. Hvězdy prostě, ty blaho. A to je Vencel, Zeman, Tomášek, Titel a Dubovský. To ani nejsou skuteční fotbalisti. Dubovský je mrtvý už, no. Fakt. Jak se to vládá? Nevím. Opravdu nevím. Vím, že tohle jsou skluzy a tohle jsou přihrávky, ale... Já ani nemůžu běžet. Počkej. Aha. Opa, to Novotný. Je tam i Kuka teda, kdyby chtěl. Jo, Slávie. Musí nějaký zrychlení někde musí být. Trojúhelník. Tam musíš mačkat. Ježiš. To chytíš dobře, Kouba! To docela připomíná Mario Smash. A jo, ty jo. Dobře, Yoshi. Chytej kropkouš. Nikdo neví, že mám míč. Penalta. Suchej párek, show me alone card. Já chytám. Ty vole, co to za bombu? Takový equalizer, no. Diváci jsou daleko, tohle je ten X. To je indoor stadium, aby tam to bylo na 5 a tak. Čím měl? Koubič. Kouba ani se nehnul. Ještě Kouba! Ne, to není gol! Co jsem to udělal? Samozřejmě! Co jsem to udělal? Slováci, co? Promiň, omlouvám se všem Slovákům. Slováci se snaží dát gol. Něco jako, když hladový děti prostě mají hlad. Dubovský zemřel po pádě za skály někdo zahraničí, mimochodem. Hráč Realu Madrid, ano, čistý pomáhá, to je pravda. Ne, Realu Sociedad. Sociedad. Ale on píše Madrid, ale on hrál za Sociedad. Hrál Madrid. A za San Sebastián hrál. Ach jo, tak já jsem měl 2 střely, 1 gól, ty jsi měl 7 střely, 1 gól, tam tu vyloženou šanci. Bo Oviedo. Thajsku prej spadnu. To jo, no. Ty bláho. Hele, tak co s tím? Start asi. Já se s tím ani nejsem schopný srovnat furt, tyjo. To furt dělá něco, co vůbec nechce, aby to dělalo. X-kem se přepínají hráči. Jo. Dobrý. Uba. Great tackle, nipped in and took the ball away.
Červená, jasný. No jo, hele, Dubovský, červená, Adeš. Ten už si nezahraje. No. A jako nikdo ho, když je to malý fotbal, jako nikdo ho stříhá. Ve čtyři. Vyřád ve čtyři? Tak má velkou šanci. Ve třech teda. Ty krásko! Ty máš velkou šanci. A bomba! Kouba. To je dobrý. Ježiš, kam to házíš, ty kluku. Tady se mimochodem můžeš hodit i do svý vlastní brány, takže bacha. To nechci. Co to... No jo. Co se... No jo. Cože? Teď už by to mohlo jít. Cože? Teď už bych to mohl dát. Nezdržuju, už mám 20 minut. Teď by to mohlo jít. Bude dát ve dvou, nebo? Jako fakt? Hmm. Tak... Slováci, jo. Dobrý, čas běží, pohoda, 85. Jenom slovo, jo, já myslím, ještě replay. Střela, golman nic. Jo, ono mu to vypadlo, já myslím, že se to od něj odrazí. Slováci, jo. No jo, červená pro Zemana, vlastně. Já jsem chtěl jako teďko, jako, že tam někdo v obraně bude, ale ono... Hattrick. Hattrick, přesně, tyhle. Tohle by bylo jako FIFA Street, byla celá série, že jo, indoor no. Fotbalu. Dík. Jak dík? Tak dík, blbci. Ty jsi taky krásný gozem. Blbci. Jediný dva hráči na... Ano, prosím, přijďte tady do hazovacího tady kruhu. Dobře, Kouba! Se nastavuje jak dlouho, ne? To je červený. No, tak. Yes, Tomášek! 2-3, to ještě dáme. Jediná šance, vyloučí všechny proti hráče, to je pravda, no. Nakonec jsem to zvládnul, ale ještě neříkej, ale je to 3-2, jo. A mimochodem, oni to slyšejí, my to neslyšíme. To jsou jako čanty. Fakt, jo. Pustý. Ale přesně tě už tak. Já bych rád. Jako bojuji za Slovensko. Prdlačky. Slovensko. Česi. No tak, novotný man of the match. Tak. Takže já jmenuji normální. Teď teda normální. Tak jo. A taky takhle rychle. To no. To. Jo. Já si myslím, člověk. Tak za koho budeš hrát? Já budu hrát za Brazílii. Já budu hrát za Francii. Finále. Nečekaně. Co jiného? A jenom, abychom teda jako řekli jo, o té hře, protože u tamtěch jsme to moc nezmiňovali. V NBA můžete hrát jako samozřejmě celou sezónu, nemůžete hrát nějakou kariéru, je to prostě sezóna. Tady taky můžete hrát sezóny, víte tady ty ligy, jo, že když byste chtěli, si můžete prostě jako vybrat jakoukoliv ligu, hrát, vybrat si nějaký tým a prostě hrát tam, jsou tam různý ligy. Zpátky. Můžete hrát penalty shootout, můžete si vytvořit svoje vlastní hráče, dát tam třeba sebe do toho týmu, a nebo tady ten hlavní mod, což je ta cesta tou kvalifikací. To nebudu zapínat, protože tam je nějaká animačka, to je hrozně dlouhý. Ale je tam prostě jako cesta, plnohodnotná cesta kvalifikací, včetně toho, že tam jsou jakoby hráči, který se v tom národním týmu jenom myhli. Vidíš tu Francii, jak má úplně to vymaxovaný. Já vím, že Brazílie, ale ten shooting tam není moc dobrý. Když mají Ronaldo, Romária a Rivalda, jak můžou mít malý shooting? A tady ještě poslední věc, kterou ukážu, ten team management. Ukážu tu Brazílii. No, tady Lens. A ono to tady nejde, to musí být, jo, tady. Cafu na lavičce, Dida. Mladý Dida, hele, 65 měl ještě. No. Jo, to je akcelerace, já myslím, že to je. Ta Farrelly na lavičce, jo. Krás. To ne. A kdo chytá? Zety. Zety, taky dobrý. Kdybychom hráli tu kvalifikaci, tak no. Tadyhle sjedeme dolů a tam jsou ještě potom červený hráči, který jakoby třeba, já nevím, mladý Ronaldinho tam je.
takový jako hráči, kteří prostě jako tehdy byli v takovým tom širším hledáčku té reprezentace. To se říká širší výběr. No, a nedostali se tam z nějakého důvodu, ale prostě v té hře jsou, takže si je můžete i vybrat. Tak jo. A se to vládá stejně jako tam ten film byl, takže hrozný. Mimochodem, no, tohle je původní ovladač na PlayStation, ano. S tím se počítalo, není tam bez žádná... Bez analogových čubíků. Dáme páček. Hot. Dáme klidně hot, dáme night, ale ukáž vyber si, ohamu se to prostě jako hraje na, jako... No ne, můžem. Jo, tak vyber nějaký pěkný. Hele, já už jsem strašně dlouho nehrál na tom mnichovským stadioně olympijským, se už nepoužívá, že jo. Tak ho použijme, no. Tam hrál Bayern Mnichov na tomhle, že jo, a pak prostě jim udělali Allianz Arena. Shooting je v ocení. Něco jako, jak byl ten překlad Gears of War žánr? Kola války. Ne. Jo, žánr. Ne, taky ne. Žánr kameraman. Jo, ne. To je hezký. Si pamatuju. Znám na písičku. Ronaldo, Romário, Leonardo, Danielson. To byla ještě doba, kdy jsem... bránila mu. Ale to byla doba, kdy jsem to hrál ještě na tom, na klávesnici. Když jsem začal hrát s gamepadem, no člověče, až s konzolema, hele. Nějaký, no. A pak už jako by jsem vzal vždycky ovladač i jako PCčku, ale... Ještě FIFA 2005 jsem si jako rozhodně hrál na klávesnici. 100 Pro. To víš, jo. Hello there. Deslinem here. And here we have what should be a very interesting. Tak nemám nějakýho pamětníka, Stefano, říká, že Ronaldinho dal první gol v prvním zápase za Repre proti Lotyšsku v roce 1998. Hm? No, tak pravdu díš. Tak. Ty čády, ty mě vždycky hrozně štvaly, protože oni jsou nad tím, asi jeden pixel nad tím prostě, a je vidět, že jsou 3D, že to není jako nakreslení na tom trávníku, a že to je jako nějaká textura ještě nad tím prostě. Už asi nehrajem ten ten, nemusím být blíž. Jo, počkej, aha, já se tady zjistuju. Ještě Roberto Carlos s Lasama. To je jaký zvláštní vlastně, jak se proměnily ty styly toho, když třeba vhazuješ, jo? Že dřív to bylo třeba, jsi měl u každého hráče jednu ikonku a na něj si pak hodil. Teď konc tady v tomhle tom ročníku to je tak, že... Dá se nějak jinak, než skluzem sebrat balón? Kolačka. Ty vole, ale já prostě se snažím rozehrát a nejde to. Danielson! Já jsem takhle držel šipku, mačkám tohle a on si přihrá dozadu. Dobře. Dobře, já úplně někam jinam. Tady jsou ty tričky. Dobře, mám. Metro. Dělma. Vyběhni pro to. Jak tam hned ten balón? Taky jiný typ rozehrávání rohovej kopu, každý rok skoro. Zidane taky ještě s Lasama mimochodem. Taky už není skoro hrát. To nějaký přihrávky do běhu? Ne. No jako jsou, ale ne na hráče. R1 tuším je přihrávka do běhu. Ne, to je skok. L1 bude přihrávka do běhu. Ale není to jako, že to je, není to cílený, je to jenom před sebe, jestli ho předchotne takhle. Tímhle tím způsobem. Oh! Oh! Pěkné. It just happened. Ach jo. Tak nic. Teď je to asi jasný. Nevím. Cože, jak mám posouzeť? Oh! Dobře, lama. Tady se neposouval zeď. To je pěkně blbý. No, tak to nevím, čeče. Vyloučený hráč.
Uchem, tady někdo zmiňuje na chatu, jestli máme všímat těch reklam, co tam jsou kolo. Fujifilm, Gillette a JVC a takový ty různý, co známe z těch starých dresů. Tady někdo zmiňuje Arsenal za doby Marka Overmarsa a Denise Bergkampa, že to mělo právě to JVC na dresu a tak. Taky retro. Tehdy nešlo, aby vyšel update, že prostě jiná reklama, že jo, tak Snickers, Brown. Jsem úplně vyhoukán, jak mám ty nový palečky, tak jsem úplně ztracený. Vždycky odnikud přiletí míč. Tak má být, ne? Nevýhoda tohoto typu vhazování je, že ten protivník ví, kam to hodíš. Tím děláš kličky. Nedělám. Jak vybíhá golman? Nevybíhá. Ty vole! Ty krásko, to je úplně strašný. Už jsem se... Radoval skoro. Ty vole, já ale fakt se s tím nejsem schopný vůbec jako potykat. Ah, that's a good save. You know, those are never easy for the keeper. Nice movement there. Našla mi síla, našla mi nájem, komu mám přihrát. Pojď. Aspoň tak první rána, nebo tak něco. Yeah, this lad has a cool head on his shoulders. That's a good save. Oh, good challenge by Lizarazu. Clean slide. Krásko, pojď sem. Mario. Tak jo. Dobrý. No, to asi je. Bylo čantě, jo? Konec. Čantu. Konec zápasu. Dobře, no, tak jo. No, chce to teda člověče jako opravdu cvik. Vrátí se zpátky k D-padu, šipečkám a tomu, že to, že to nereaguje vždycky hned. Je to fakt masakr, no. Doba pokročila hodně. Dost. A nostalgie je to obrovská teda. Mohli bychom někdy to si tak jako spolu zahrát 99 FIFU. Jsem snad v životě nehrál. Jak to? Na PCčku? Na PCčku jsem jí viděl hrát kamaráda, ale nehrál jsem jí sám. No já jsem vlastně, já jsem byl... Ne, já jsem jí hrál na joysticku. Já jsem pamatuju, jak jsem byl hrozně unešený. No počkej, ty říkáš na joysticku, já jsem byl to takový ty krátce, myslím NHL 97 nebo 8 na PCčku, jak se to hrálo myší. Ty bláho, jako, ale mám kamaráda, který to prostě takhle hrál. Jako. To je fakt hustý. No jo, tak chceš ještě zaplakat tady trošku nostalgicky. Asi ne, asi pokud najdem nějaký takovýhle rok, kdy se to sešlo a třeba najdem, že máme všechny tři takový ty nejdůležitější sporty, tak bychom mohli jako, nechci nic slibovat teda, jo, slyšíte to, nechci nic slibovat, ale mohli bychom jako udělat zase někdy, anebo možná bychom mohli takový jako celý pořad tomu věnovat, no uvidíme ještě. Uvidíme. Každopádně tohle byla vzpomínka na rok 97/98, na tu sezónu sportovní 7-8. A vzpomněli jsme na FIFU, vzpomněli jsme na NBA, vzpomněli jsme na NHL, co jsou ty tři nejpopulárnější sporty, minimálně u nás, teda, protože u nás americký fotbal úplně nefrčel tehdy a nefrčí ani dnes. Ale myslím, že to byla příjemná taková retro vzpomínka na to, jak se tehdy hrálo a že možná to stěžování na tu FIFU a na ten PES a na to NHL, že to není úplně jako fair, protože ta hra se posunula. I když spousta lidí říká, že od roku 95 je to furt stejný. Tak není. Tady jste viděli názornou ukázku toho, že není. Tak jo. Tak se mějte hezky a uvidíme se a uslyšíme se zase někdy příště. Ahoj. Čau.